Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, my jsme velmi rádi, že jste si i v tomto červnovém počasí, v tomto letním počasí našli čas k tomu, abyste si nás naladili, jak byste si nás pustili, byť třeba jen v živém, premiérovém, anebo třeba i záznamovém vysílání, ať na našem archivu svobodný-vysílač.cz anebo na naší YouTubeové stránce, kde nás také můžete najít i podle třeba klíčových slov, pokud do YouTube zadáte Zbyněk Prousek SVCS anebo něco v této kombinaci v rámci keywords, takzvaných klíčových slov, tak nás můžete samozřejmě také najít na stránce youtube.com/c/svobodný-vysílač archiv. Takže pokud nás posloucháte, jsme velmi rádi, že jste si našli i navzdory tomuto počasí čas si nás pustit, si nás zapnout a poslechnout si třeba nějaké další informace, které třeba nejsou zas tak až přímo letní a pohodlné, řekněme, nebo pohodové, spíše takto bychom to zacílili. Nicméně ty informace jsou velmi důležité. Bohužel šmejdi si období nevybírají. Jak vidíte samozřejmě i v rámci našeho kalendáře, našeho programu Svobodného vysílače, co nás dnes čeká. Za první republiky se šmejdi báli, aby je nikdo nechytil. Proto chodili loupit v noci, po tmě, potichu a s baterkou. Dnes chodí šmejdi loupit za slunného pravého poledne, mají oblek s kravatou, místo baterky jim svítí někteří státní zástupci a pod paží svírají trestní zákoník, který si s jejich kámoši, politiky, advokáty a lobbysty vymysleli, aby je chránil. V mezičase posrkávání kapučínka v kavárničkách s ležérní nedbalostí a přezíravými úsměvy nad tím plepsem z ulice, co musí každý den hákovat, dokresluje jejich nízký profil. Přitom koulí očima, koho dalšího opískovat, otrpat, jakou ideální strategii nebo taktiku zvolit, jak se nejsnáze jí napakovat a kolik to hodí. Šmejdi těžce za vodou, kdo je víc? Úmorná práce šmejdů na všech úrovních, co říkáte? Jednou nohou v kriminále, druhou nohou ve vyhřívaném bazénu se sladkou vodou s hořkým původem majetku. A jakmile se začneme bavit o šmejdech, vybaví se nám jejich lovec, soukromý detektiv, který má v popisu práce lovení šmejdu. Je to už skoro takový jeho vášnivý koníček, řekli bychom, i když často velmi časově i psychicky náročný, i analyticky náročný, ale každý si přece musíme ulovit nějakou tu havěť, co bychom byli. Tak, Zbyněk Prousek je naším hostem u nás na Svobodné vysílači už po šesté. Zbyňku, vítejte. Já vás zdravím, dobrý den. Pane Prousku, vy jste také předsedou spolku věřitelů a přátel práva. Znamená to, že věříte, že tu právo existuje někde schované v České republice, anebo věřitelů ve smyslu osob, které půjčují někomu peníze a věříte, že vám je vrátí, nebo jak tomu máme rozumět, nejsou snad politici a česká justice také přáteli práva, i když si to právo mnohdy ohýbají a ohýbají, až jim to právo začne dělat kotrmelce samo od sebe? Tak, já si myslím, že vaše úvodní slovo bylo tak vyčerpávající, že teď mám skoro strach a obavu z toho, že nebudu mít co říct, protože jste to řekl všecko tak krásně, víceméně moje názory jste řekl vy. Takže je to taková pro mě teďka komplikovaná situace s úsměvem na tváři, pochopitelně řečeno. Nicméně, abych se vrátil k otázce spolek věřitelů a tak právo a tak dále, ten název vzniknul proto, že si ho můžeme vykládat ve dvou rovinách a obě platí, obě jsou platné. Jedna je to opravdu pomoc těm lidem, kteří mají problémy s dluhy a tak dále, a tak dále. A druhá rovina je, že všichni, co jsme to zakládali, tak si myslíme, že ta slušná a poctivá veřejnost je věřitelem našeho státu, budeme říkat, našich vládnoucích špiček a jinými slovy, že jim tyto špičky, tato garnitura hodně a hodně dluží v oblasti vymahatelnosti práva, v oblasti vůbec lidských práv, v oblasti nějaké férovosti a podobně. A tím se dostáváme právě k těm šmejdům. Takže asi tak to by na to odpověděl. To znamená, že občané věří, že politici jim věří, že budou pro ně pracovat. I justice bude pro ně pracovat. Abychom to takto shrnuli, tak ještě doplním, že spolek, který věří, že tu právo pro obyčejné lidi přece jenom nějaké existuje, že ještě v nějakých koutech naší české kotliny ho můžeme najít zapadlé, můžeme ho oprášit, pokud ho samozřejmě neodplavili prudké jarní deště, protože mračen. Ale spolek věřitelů a přátel práva, to je důležité, úzce spolupracuje s institutem Aleny Vitáskové. To je důležité doplnit, abychom tu informaci jaksi uveřejnili celistvou. Řekli bychom, kdy jste vlastně ten spolek založili, pane Prousku, a co je jeho hlavní náplní, pokud bychom to měli zestručnit?
Abych vám řekl pravdu, tak zase není to tak nic extra starého, ale musím se, pokud se dobře pamatuju, tak ten spolek byl založený někdy v roce 13-14, ale i já bych se musel podívat opravdu do obchodního rejstříku, protože možná, že i díl, protože já tyhle ty formální věci já nějakým způsobem moc nesleduju, spíš se zabývám tím, čemu je ten spolek dobrý, co dělá, jak se zmínil, s kým spolupracuje a co je jeho cílem. Takže si myslím, že není ani tak důležitý, ale není to nic prostě jinými slovy historického, je to otázka několik let dozadu, já bych řekl 3-4 roky maximálně. Jestliže jste zmiňoval tu spolupráci s institutem Aleny Vitáskové, tak ano, je tomu tak a je tomu tak čím dál víc a do hloubky. A my jako všichni, co v tom spolku jsme si této spolupráce vážíme, protože paní Alena Vitásková, aspoň tak, jak já jsem ji mohl poznat, je v skutku mimořádný člověk s obrovským rozhledem a jak i takovým rozhledem všeobecným, tak i rozhledem pochopitelně založeným na těch jejich, na ty její praxi z těch předchozích pracovních pozic. A myslím si prostě ze všech stran, že je to obrovským přínosem tato spolupráce a vždycky se říká, v jednotě je síla a čím nás bude víc, kteří budou bojovat za to, aby tady právo bylo opravdu právem, aby tady vymahatelnost práva nebyla jenom na papíře nebo jenom na nějakým transparentu před volbama, ale aby to byla realita a skutečnost a aby naši, protože já si věnuju problematice šmejdů, tak se budu držet své, jak se říká, ševče, držte svého kopita, tak aby nemuseli davy a davy stařečků a stařenek donekonečna plakat nad tím, že tento stát neumí 20 let vyřešit problém predátorů nebo predátorů takzvaných šmejdů. Ještě bych se vrátil k tomu, jenom stručnonce, hned budete mít možnost, jak jste říkal, že soukromá detektivní činnost je v popisu mé práce, tak jenom bych to opravil. Já už dneska se soukromé detektivní činnosti na bázi, jak bych to řekl, zakázkové práce téměř nevěnuju. A to ne proto, že bych se jí nechtěl věnovat, ale protože mi na to nezbývá čas. Jinými slovy, šmejdi mě zaměstnávají čím dál víc a můžu se, anebo rád se pochlubím, že v poslední době se mi podařilo získat naprosto čerstvě několik kontaktů na lidi, takzvaně jedni z nich. Přímo čili mám teďka možnost, mám navázaný celkem slušný vztahy, jestli je to tím, že ty lidi hryže svědomí nebo chtějí něčemu pomoct po letech, nevím. Ale jinými slovy prostě začínám spolupracovat a to není za jinýho, tím vůbec nevyzradím, ba naopak, s lidmi, kteří byli přímo začleněni, zejména jako pěšáci ve šmejdí biznisu a ukazuje se, že i tito pěšáci, což rozhodně toto, co říkám, neomlouvá jejich minulý hyenismus a neomlouvá to, co dělali, ale i oni byli v podstatě podváděni těmi kmotry, i oni se stávali obětí jakýhosi podvodu ze strany těch kmotrů, takže opravdu ty špičky, ty mafie, zejména ty mělnický mafie, jsou teda mimořádně brutální a hnusný. Takže to je k té soukromé detektivní činnosti práce už tedy ne, ale z hlediska vášně rozhodně ano, a to s velkým A. A současně s tím bych chtěl říct všem, jestli mě poslouchají dneska i nějací tí mý nepřátelé, kterých určitě mám velkou řadu, taky bych chtěl jim říct, že prostě s touto činností nepřestanu, i kdyby se, jak se říká, na hlavu postavili, neznechutí mě, budu v tom pokračovat, a i kdyby používali, nevím, jaký intriky proti mě a snažili se mě dělat blázna či nesvéprávného člověka, nepřestanu a budu dál pomáhat těm stařenkám a stařečkům, který okradli, až do situace, kdy dostanou peníze zpět. Tak to znamená, nepřítel naslouchá, nepřítel pořád naslouchá, takže my tím pádem zdravíme všechny naše přátelé, i nepřátelé, i polopřátelé. A třeba i ty, kteří se našimi přáteli třeba stanou a kteří nás slyší poprvé. Čím víc nás bude, já bych možná navázal na to, co jste načal, čím víc nás bude, čím nás bude víc, tím se nebudeme bát vlka. Nic, ani šmejdů, nic, i když někteří z nás mají sklon k tomu být třeba těmi ovcemi, tak se i tak vlků nemusí bát, pokud nás samozřejmě budete
poslouchat a budete třeba se i částečně jaksi probouzet a dělat se svým životem něco. Pokud jste byli třeba podvedeni, napište nám prosím váš příběh s konkrétními označeními. Samozřejmě by vaše jméno nebudeme zveřejňovat, to je vyloučené, ale můžeme třeba i něco s tím začít dělat tedy z pozice pana Zbyňka Prouska a třeba nám pomůžete odkrýt i nějaké třeba další chapadlo v rámci mafie, i když Zbyněk teď říkal, že má další kontakty v rámci mělnické mafie, to bude velmi zajímavé. Můžeme se samozřejmě dohadovat, jaké pohnutky ty lidi vedly k tomu, že nakonec tady odhalili tu část chapadla mafiánských struktur, kterou oni samozřejmě znají a na kterou mají dosah, protože jak se to dělalo třeba za druhé světové války, že ti partizáni znali vlastně toho jednoho nad sebou a pod sebou a další členy toho řetězu neznali právě proto, aby při mučení nemohli vyzradit celou tu síť partizánů anebo odbojářů, takzvaně, to znamená, že Zbyněk Prousek samozřejmě nikoho nemučí, to dělají mafiáni, nicméně právě takovýmto způsobem se můžeme dostat i k dalším informacím. Ale jak víme, Zbyněk Prousek je člověkem, který stále více přesvědčuje veřejnost o tom, že šmejdí biznis je organizovaným zločinem a nelze na něj hledět povrchně nebo optikou nějakých individuálních nekalých obchodních praktik. Ale my jsme tu měli 5 předchozích pořadů, můžeme nějak velmi stručně zrekapitulovat, shrnout naše předchozí dosavadní vyprávění, povídání, protože ne každý má možnost přece jenom naše pořady poslouchat. Mnozí nás objevili třeba až nyní v rámci svobodného vysílače, tak tímto bychom mohli i odkázat naše posluchače na předchozí díly. Tak o čem jsme vlastně mluvili, co jsme zjistili, abychom v podstatě se všichni nacházeli na takové té stejné startovní čáře, stejné startovní pozici, pokud bychom to měli zase zestručnit, než se tedy vydáme k těm novým dalším informacím, které máme dnes na programu. Tak, já navážu na to, jak jste říkal, čím nás bude víc, nebudem se bát vlka nic, nemám k tomu co dodat a s uspokojením pouze konstatuju, že opravdu těch takzvaných přátel přibývá lidí, kteří nejsou ovcemi, přibývá lidí, kteří prostě ten svůj příběh mi sdělují a opravdu ty pucle, ten, respektive díky těm puclím od nich v podobě těch informací se ten obraz o těch šmejdech opravdu zvětšuje a je to dobře. A myslím si, že ta situace, kdy prostě ta chobotnice, ta krakačice se snaží udržet se při životě, se bude pomalinku, ať chtějí nebo nechtějí přetáčet a jednou se prostě ty chapadla zlomí a vyplave na veřejnost ta žumpa, která je pod tím schovaná, je to něco jako když dlouho a dlouho, moje představa je taková, jako když dlouho a dlouho trháte, zubař trhá zkažený zub, až se mu to povede a pod ním obyčejně bývá velký zápach, hnis a vyvalí se to všecko ven, ale potom se tomu pacientovi uleví. A já si myslím, že to bude tak i s těma okradenýma lidma, s těma podvedenýma lidma, že to ještě chvilku bude trvat, ale ve finále ten zkažený zub vytrhneme, tu chobotnici, tu její palicí prostě uřízneme, a ta žumpa a ten zápach a ten smrad prostě se rozteče a bohužel se rozteče přesně na ty, bude to jako signální barva a označí nám to přesně ty, který si teďka v tom luxusu žijí, užívají, ale on není věčný. Jak říkávala moje babička, žádný strom neroste do nebe a myslím si, že kořeny toho našeho stromu už pomalinku hníjou. Ale nicméně tedy k věci, jak bych to shrnul, ono je to jednoduchá otázka, je to svým způsobem jakýsi problém, ale ne problém v pravým slova smyslu. Ono totiž o šmejdním biznisu, v kterým já se pohybuju 3-4 roky, záleží pochopitelně, začátky byly takový plitký, dneska už je to takový spíš hustý, tak se těžko shrnou. Ale chápu tu otázku a stručně bych na ní reagoval asi tak. Jak jste správně říkal, optika, spotřebitel a tak dále, shrnu to tím, že opravdu je potřeba pořád a pořád připomínat široké veřejnosti, ale nejenom široké veřejnosti, ale i kompetentním orgánům státu, že skončila doba a musí skončit doba, kdy se na šmejdí biznis bude nazírat optikou jako nějaká nekalá obchodní praktika. To rozhodně není. Konec konců už to, co pomalinku vyvírá na povrch a i to, o čem si povídáme v našich vysíláních, jasně dokumentuje a prokazuje, že se musíme bavit o rovině, že v případě šmejdů není spotřebitel a není podnikatel, čili není paní zákaznice a není pan prodavač, ale je tady zločinec a oběť. Čili pán či paní je předem vytipovaná oběť a komunikuje s ní profesionálně proškolený a připravený zločinec. Uvedu takový příklad, který jsem uváděl vždycky, ten zopakuju, protože je velmi výstižný a tudy mi byl tento příklad mimořádně pochválený, kdy vždycky říkám, jestliže
padouch a zločinec láká dítě do křovy na bombónek, taky se nebavíme o obchodním vztahu, jako tomu je při normálním prodeji zmrzliny někde před marketem, ale bavíme se o tom, že bonbon je pouze nástroj k ošálení a k využití rozumové slabosti toho dítěte a v podstatě to je normální pokus nebo příprava, řeknu teďka, nějakého zneužití, nedej bože vraždy. Čili je tady jasný, že tady taky není žádný obchodní vztah mezi dítětem a prznitelem, tak nemůže být ani žádný obchodní vztah mezi předem vytipovanou stařenkou a brutálním šmejdem. A teď jsem k tomu ještě nedávno pro jedno jednání použil další takový příměr, který je také na tuto strunku. Jestliže se budeme před právním profesionálem typu odborně připravený policista či poctivý státní zástupce bavit ve dvou rovinách nebo o dvou kauzách, ta první kauza bude sňatkový podvodník, automaticky oba dva šáhnou po knížce, která se bude jmenovat trestní zákoník. Jestliže se ale budeme bavit o šmejdích podvodech, pořád je tady tendence šát po občanském zákoníku, po zákoně o ČOI a jiných právních normách, které jsou naprosto, naprosto marné. Čili i z toho vidíme sňatkový podvodník, co dělá. Připravuje se na svůj čin, působí dlouhodobě na svoji oběť, má potřebu vyvolat nějakou lásku, city a tak dále a tak dále. A ve finále bude jenom o jediné, jak tu oběť obere, čili jde mu o zisk. A v případě šmejdů je tomu naprosto stejně. Akorát, že historie a jakási právní zvyklost nám tady dělá to, že prostě ano, sňatkový podvodník, jasný trestný čin, není co řešit, sňatkový podvodník, ono už ten jak by to řekl, lidový název, že jo. Ale jestliže tady máme šmejdy a jejich oběti, tak pořád se tady ve snaze to nevidět, hlavně historicky nevidět, v historii státních orgánů to nevidět, se pořád motáme o nějakých nekalých obchodních praktikách, ale to si nechme pro nějakou paní, co prodala houby u silnice, ale neřešme to ve vážných kriminálních kauzách, kde se pohybují miliony, kde se pohybují organizovaně zločinci na různých stupních a mají se mezi sebou vnitřní organizací, to přeci vůbec sem nepatří. Čili to je takové mi první zásada toho mého shrnutí. Čili tvrdím, že v případě toho šmejdího biznisu opravdu jde, tak jak jste to řekl, o organizovaný zločin se vším všudy, čili s obchodem s bílejma koněma, s obchodem s osobníma datama, s agresivitou, s propracovaným okrádáním státu, s propracovaným na daních, s propracovaným okrádáním těch obětí a tak dále, s vazbama, které vedou právě k různým profesionálním právním službám, které poskytují neslušní a nepoctiví advokáti, neslušně nepoctiví notáři, popřípadě jiní takzvaní právní profesionálové. Čili uzavřel bych toto, nebo rád toto shrnutí, že nejste jediný, který se na to ptá, uzavírám tím, že šmejdi škodí morálně, šmejdi škodí hospodářsky a šmejdi škodí politicky. Ke každému stručně jedna věta. Ta morálně jasná. Lámou duše nejenom našim stařečkům, ale i jim blízkým. To hospodářsky je jasný. Je tam, vzniká tam konkrétní hmotná škoda. Jenom připomenu, že v těch mých kauzách se bavím o škodě bezmála 6 milionů korun a více jak 120 konkrétně poškozených lidí. A jestliže se vrátím ke slovu, že škodí politicky, ano, je nejvyšší čas, a to není v mém zájmu, to je v zájmu vládnoucích politiků nebo vládnoucích politických stran, pochopit, že jestliže lidé obecně, ta slušná a poctivá veřejnost, která je pořád ještě většina, přestává věřit v instituce státu, přestává věřit v slušnou politiku, přestává tím pádem věřit v policii, ze zastupitelství, nebo jinými slovy, přestává věřit v moc zákonodárnou, soudní a podobně, tak je tady něco špatně. A šmejdi toto narušují. Oni narušují nejenom důvěru ve slušné podnikání, čili škodí je potřeba, aby uvědomila třeba hospodářská komora a jiné instituce, že oni škodí slušnému podnikání, oni škodí potom i těm, kteří nabízí slušné zboží, nabízí slušné služby. Tak šmejdi, pochopitelně potom ten člověk na konci těch nabídek už pomalu ani neumí rozlišit v dnešní době v té sprše těch podvodů, co všude je, tak neumí rozlišit, už potom má, nebo má velmi komplikovaný rozlišit, kde je ještě slušný podnikatel, slušný řemesník a kde je to podvodník a nebo kde to dokonce už je ten náš šmej, tedy ten organizovaný podvodník. Takže to je, protože opravdu zrostáváme k tomu a veřejnost to sama vidí,
jo, že tyhle ty diskreditující prvky se objevují všude. Ten organizovaný zločin šmejdů nám poškozuje zdravotnictví a to bych řekl čím dál víc významněji. Najdeme různé stránky lékařských, takzvaných lékařských portálů, různé zázračné tabletky, doplňky stravy. Ono se potom pořád jakoby povídá, až se to takzvaně omílá a to lidské ucho už na to jakoby nereaguje, ale je potřeba, tuhle jsem zrovna viděl v nějakém časopise, nějaký čistič ucha a podobně, nějakou jehlicí asi 7 cm dlouhou, no mě šel mráz po zádech, to podle mě toto ucho propíchne úplně bez problémů tomu člověku. Takže prostě za prvé u těch obětí je potřeba opravdu taková nějaká přirozená rozumná opatrnost, ale na druhé straně je logické, že tuto přirozenou opatrnost, jako třeba má, já nevím, zajíc na louce má taky nějakou opatrnost, ale nemůže čelit, nemůže vědět vzhledem k jeho pozici zvířátka, že od něj je posed, je vybavený myslivec daleko lidem špičkové optiky, zbraní, poslední, jak bych to řekl, módní vlny a podobně. Čili ten zajíček proti tomu perfektně vyzbrojenému a připravenému myslivci dneska už nemá šanci. A je to úplně stejné u těch předem vytipovaných obětí. Ale to, že třeba se může bránit systém zdravotnictví, respektive zastoupený ministerstvem zdravotnictví, to si myslím, že se bránit může. A myslím si, že tady rozhodně zaspává. To, že se tady... Zkusme to opravdu zkrátit, jako jo. My jsme se nedostali vůbec k tomu, co máme dnes na programu, jenom rekapitulujeme ty předchozí díly. Narušuje to podnikání, narušuje to energetiku, narušuje to, jde prostě o hyeny a ta brutalita a to zbabělství je tam prostě určitým, je tam prostě dost jako takový furt ještě vážný, takhle bych to řekl. A zároveň chci říct, že to nastavuje obrovský zrcadlo státu. Jo, to, celý ten organizovaný biznis nastavuje zrcadlo státu. A to si myslím, že je ta základní otázka a odpověď. K tomu zrcadlu státu se dostaneme samozřejmě po písničce. My jsme to trošku prodloužili, ten úvod, takže si musíme zahrát, máme zhruba 20 minut. Techniku bílých koní jsme tady probrali v rámci minulých dílů, jakým způsobem jsou organizovaní tzv. Bílí koně v této zločinecké skupině v rámci nekalých obchodních praktik, které definují pozici šmejdů coby organizovaného zločinu, obchod s databázemi privátních dat, metody, jakými se to třeba provádí, například ve farmacii. Zbyněk Průsek tady mluvil o sňatkových podvodnících. Já si myslím, že teď je právě ten čas, pravý čas na písničku od těžkého Pokondra. Já myslím, že to tady opravdu velmi dobře sedí. Denis, kdo je kurva Denis? Já myslím, že sňatkoví podvodníci v této písničce se opravdu najdou. Denis je toho zářným příkladem. Mimochodem i ta písnička byla citovaná, myslím, že v druhé knížce Aleny Vitáskové, kterou tady vysíláme, nebo jsme vysílali na Svobodném vysílači a ona to tam taky zmínila, paní Alena. Tak, to je vše pro tento úvod. Zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači. Písnička je na cestě a po ní jedeme dál, hezký večer. Zbyněk Prousek, soukromý detektiv, který se zabývá lovením šmejdů, lovem šmejdů, loví šmejdy, se hlásí opět o slovo a hlásím se o slovo i já. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička nám dohrává Denis, sňatkový podvodník a právě o těch sňatkových podvodnících jsme tady mluvili i v rámci těch šmejdů nebo jednoho z možných typů šmejdů, protože těch šmejdích aktivit v rámci ekonomiky, v rámci hospodářství a různých dalších segmentů je nespočetné množství. A právě v tom tkví ta rozmanitost šmejdů, kdy na ně musíme být opravdu připraveni i na více zdrojích nebo na více polích, protože není šmejd jako šmejd. Šmejd může být v energetice, šmejd může být i v rámci různých veteší, které jsou nám prodávány nebo nabízeny i v rámci farmacie, telefonátů, i v rámci třeba nabízených tarifů různých virtuálních operátorů a tak dále. Ale vy jste tu Zbyňku mluvil před písničkou o takzvaném zrcadle státu. To zní zajímavě, mnoho politiků se rádo svým obrazem v zrcadle opájí, když sami sebe vidí ještě navíc v televizi, tak jsou doslova konsternováni a na vrcholu blaha, i když jejich obličej může sloužit psychologům jako jakési zrcadlo jejich skutečných pocitů a duše, záměrů. Třeba, že mají samozřejmě tvrdá školení kvalitních PR-istů, marketérů a expertů, jak působit ležérně na lidi, familiárně, uvolněně, pohodově, usmívat se, jak působit na lidi pod tou maskou uhlazeného, dobromyslného politika, který to s námi všemi myslí přece tak dobře. Takže se každé ráno dívají do zrcadla a myslí se, jsem king, já ten stát řídím, jsem velký, ještě větší, já je prostě umím ty všechny a všichni mě poslouchají. Ale když se vrátíme k tomu zrcadlu státu, můžete to ještě nějak upřesnit nebo rozvinout, co jste tím myslel, jak si zrcadlo státu? Určitě
se o to pokusím, protože jinak, o tom, jinak bych se ukázal, že nevím, o čem mluvím, a to já si myslím, že vím, o čem mluvím. Jinak je pro mě úsměvné, jak jste popisoval ty politiky, tak teď mě zrovna napadl jeden takový konkrétní, a pochopitelně ho jméno neřeknu, to by zase... Možná nás napadl ten stejný, ale radši se o něm nebudeme navzájem. To je vůbec nejvíckej háp, to jeho jméno říkat nebudu. Ale ten je, to je člověk, který podle jeho nejbližšího okolí má deprese z toho, když minimálně jeden měsíc není v nějaké médiu, nějaké televizi, tak má z toho deprese prostě a prožívá to úplně hrozně, protože není vidět prostě. Ano, já si myslím, že bychom si měli pospíšit s dalším vysvětlením, možná na toho politika. Taková moje vstupka. To, jak říkáte, více polí to už souvisí s tou mojí odpovědí, ano, více polí znamená systémově a tím se dostáváme i k tomu zrcadlu. Zrcadlo státu já vidím v tom, že ten stát opravdu si musíme umět představit tak, jak je to psáno, čili jako tři určitý stupně, moc zákonodárnou, výkonnou, soudní, to dneska ví každý dítě na základní škole. Ale pro nás je to dokonalý vodítko, že si myslím, že právě tyto tři stupně, kdyby pracovali systémově, a to je to slovíčko, které jsme dneska už oba zmínili, tak by nám tady ty šmejdi, si myslím, nebo ten organizovaný zločin šmejdů, vymizel ve velmi krátké době a určitě pro stát levněji a pro občany efektivněji, než se tomu děje doposavat. Doposavat vidíme jakousi toleranci ze strany vlády a ta je dlouhodobá a zároveň z mýho úhlu pohledu já tady vidím fatální selhání. To je takové dneska taky moderní slovo, jo, prostě v různých podobách, nebudu se rozvat, nebudu do šířky, čas běží, ale jestli z mého úhlu pohledu já tady vidím jednoznačně v tom zrcadle právě, o kterém hovořím, čili to už je teď konkrétní odpověď na vaši konkrétní otázku, co je to zrcadlo, tak to zrcadlo ukazuje toleranci, dlouhodobou toleranci ze strany vlády, to zrcadlo ukazuje fatální selhání české justice vůči organizovanému zločinu šmejdů. A když to potom jakoby když se na to chci podívat hlouběji, tak docházím ke svému přesvědčení, že to fatální selhání justice já osobně vidím z těch dostupných mi informací a materiálů, že se jedná zejména a především o fatální selhání instituce, která se jmenuje státní zastupitelství. A z toho se potom logicky odvíjí, nebo přitom se logicky přiživuje nefungující policie České republiky. Čili to jsou takový, u mě takový alfa, z mého úhlu pohledu takový alfa, omega problémy. O ty policii jsme konec konců mluvili, já jenom stručně zrekapituluju, bez toho se zase nedá navazovat, zrekapituluju, že prostě to slovo pomáhat a chránit nám tady jaksi v té České republice nejde a to bych řekl, že ve šmejním biznisu z 99% a v ostatním občanském životě si myslím, že na tom nebudeme o to líp. Víte, že jsem minule zmiňoval, že sice policie nám obecně pořád brečí, jaké mají nízké platy, jak jsou podhodnoceny a podobně, ale nikdy už se nikdo neptá takzvaně co za to. Co by za ty peníze teda vlastně oni chtěli dělat a co by měli dělat. Co by měli dělat víme, ale taky víme, co dělají a z toho já osobně radost nemám. Další, zmíním tady jenom různý takzvaný policejní odkladače, který přijímají a už ho zda odkládají, nezajímá policii vůbec výnosy z trestné činnosti, vidíme, jak vy říkáte, ty bazény, ty hrady, ty rezidence, kdyby se ta policie v souvislosti s oznámeným a věcma pídila, tak se dopídí, ale nechce se dopídit. Vidíme tady pochopitelně lenost i neodbornost ruku v ruce, vidíme tady absolutní absenci úřední povinnosti, vidíme tady snahu nepřijímat oznámení, přijatá oznámení, manipulovat to oznamovatele a tak dále, nebudu zdržovat. To jsou takový ty obecní poznatky. Schovávání se za paragraf 12, to už jsem tady taky zmiňoval, ten by v tom trestním zákoníku nebyl, to by byla většina naší policie nešťastná, protože by museli, nemohli by dělat stresných činů, občanskoprávní řízení a tak dále, tak dále. Já spíš se ještě trošičku tady u té policie vrátím k těm mělnický problematice, to už souvisí taky s tím zrcadlem, protože nemůžeme opírat ta moje tvrzení o nějaký, jak by to řekl, všeobecné poznatky nebo všeobecné informace, ale musíme být pochopitelně, nebo mám vždycky snahu být konkrétní i v těch teoretických věcech, být to nejkonkrétnější. Takže tady připomeneme třeba vůbec ta mělnická policie je tady z mého úhlu pohledu velmi špatná a ta mělnická chobotnice, která tady je registrovatelná a která tady existuje a která konec konců je popsána v mých 52 trestních oznámeních v dnešním dní, těžko mi se nikdo podepíše pod to, že není.
případ zmíním jenom z hlediska, když se bavíme o policii, že tady existovala v minulosti poškozená stará paní Stařenka, kde se policie dohadovala 6 měsíců, kdo ji vůbec vyslechne. Připomeňme, že tady existují, nepopíratelně existují osobní vazby mezi policií různých stupňů a osobama, řekněme, velmi měkce podezřelýma, že jsou tady nezdravé kamarádské vazby, konkrétně mezi policií Mělník a těmito šmejdy a různá obdobná propojení mezi sebou navzájem a tak dále, tím už zdržovat nebudu. Já tady jenom, když se bavím o té policii, tak tady připomenu, já prostě vždycky mi běhá mráz po zádech a jsem takovej dost nešťastný z toho, že pořád ještě trvá stav, kdy prostě, když vemu takovou rovnici, ať si to každý posluchač srovná sám, tak vezmeme třeba obec Lůžec nad Vltavou, okres Mělník, kde byly svého času velké šmejdí sklady. V této obci Lůžec nad Vltavou ale také bylo malé obvodní oddělení policie. Na tomto obvodním oddělení policie sloužil svého času nějaký strážmistr, o kterém se říká, že nepatřil zrovna k těm nejlepším, ale nicméně tam sloužil. Současně s tím na druhém místě jakéhosi pavouka namalovaného vidíme, že na generální inspekci bezpečnostních sborů, respektive na útvaru GIBS Středočeského kraje, je jistá paní plukovnice, která pochází z Mělníka. Můžeme se zeptat, kde pracuje její manžel. No, já vám odpovím, na generální inspekci Středočeského kraje. A můžeme se zeptat, kdo tam pracuje dále. No, řekněme, že bratr této paní plukovnice, schopný strážmistr, který předtím sloužil v Lužci nad Labem, vedle těch šmejdích skladů v Lužci nad Labem. A protože tento bratr, tento strážmistr, nežije izolovaně, je to mladý člověk, měl své kamarády a tyto kamarády měl třeba řekněme v obci Horní Počápli, okres Mělník, tak jeden z těch kamarádů byl najednou asi začal být tak schopný, že z místního oddělení nám skočil na generální inspekci bezpečnostních sborů. A protože tento kamarád měl taky svoji partnerku, tak ta začala být také tak schopná, že z tohoto místního oddělení Horní Počápli skočila opět na generální inspekci bezpečnostních sborů. A pak se můžeme ptát, zda tato generální inspekce bezpečnostních sborů Středočeského kraje, jak do jaké míry kompetentní k rozkrývání krakačice mělnického organizovaného zločinu. Já osobně z toho jde zima po zádech, ale asi to každý vyhodnotí, jak umí. A tak to bych mohl pokračovat a mohl bych hovořit o důstojnících policie, kteří zde sloužili u policie, potom zase nesloužili a šli dělat do konkrétně mám teďka na mysli jednoho člověka, který šel dělat do firmy, soukromé firmy, která je zastoupená podle mě velmi pozoruhodnými osobami a zase v tom grafu pavouku, který bychom si našli třeba na kurzi.cz, a dostali se k různým podivným firmám a přes ty firmy by se dostali třeba se až k tý čoj, kterou já teda zrovna rád nemám. Tak bychom zjistili zajímavá propojení, ale tento bývalý policista tam byl jako mezi svými, tam se mu líbilo, působil tam skoro rok a poté nechme na úvaze každého, proč se vrátil k policii, ale když šel od policie do civilu a figuroval v této firmě, kterou tady jenom zmiňuji, tak odešel jako řadový důstojník od hospodářské kriminálky v Mělníku a po roce té civilní firmy můžeme si myslet, asi získal takový rozhled a takové dokonalosti a nebo možná i takovou v úzovkách personální podporu, že nám skočil do vyšších pater policie, a to krajské ředitelství, a nebo dokonce NCOZ, čili Národní centrála proti organizovanému zločinu. Když potom s těmito skutečnostmi já srovnám, že pošlu poznatek na podzim v roce 17 na Národní centrálu organizovaného zločinu policie, a tento poznatek, který se týká několika milionů korun a několika velmi důležitých osob, který mají vazbu až na takové jméno, jako je třeba pan podnikatel Smetka z H-systému, tak tento poznatek mnou tam zaslaný skončí za nějakých 12-14 dní, a to i s Vánocema v to, na mělnickém obvodním oddělení, jako na příslušném oddělení policie, tak je to pro mě opět zajímavý signál k přemýšlení, k namáhání si mozečku,
a je to mimořádně pozoruhodné. Tak tady jsem se ošířil jenom proto, že můžeme se bavit o obecně nefungující policii a pak se můžeme bavit o pozoru hodně fungujícím způsobu policie. A tady se bavím o policii nejenom Mělník, ale i, jak jsem tady zmiňoval, i o vyšších pater policie. Teďka tady jenom taky zmíním, to je úplně teda mimo šmejdy, ale zmíním to, protože to dokresluje situaci, to není nějaké odbočení jen tak plané, že jsem teďka tady dostal jsem podnět od řadových, tady řeknu, občanů a trošičku jsem se věnoval takovým zajímavým jízdám policejních aut tady do jednoho z objektů, kde půl roku jezdili pomalovaný barevný auta policie se takzvaně zašívat. Jo, já to jinak říct nemůžu. A když na toto byla policie, místní policie upozorněná... Moment, pane Zbínku, zašívat znamená co? Že zastaví ve vedlejší uličce a nestarají se o dění kolem? Zajedou autem do objektu, tam prostě popíjejí s kamarády, kteří tam na dílně pracují kávu, meditují, auto tam stojí od 10 minut do půl hodiny, v několika různých případech, takže když potom vyvoláte na tísňovou liniku, tak oni nemají auto, oni nemají výjezd, oni tam nemůžou být. A tady je potom zrcadlo, zase takové zrcadlo té reálné praxe té policie a tak dále a tak dále. Ale abych nezdržoval, kam se chci dostat. Ono to takhle trvalo tady půl roku, bylo tady, zdokumentoval jsem tady asi 20 jíst a tak dále, nemám za co se stydět, že policii si platíme všichni a není tady od toho, aby popíjela kapičko či meditovala s rukama v kapsách. A nemyslí tady představit situaci, že tam vykládá, co se kde řeší a co kde probíhá, aby byl ten policista zajímavý. Možná přerušíme chviličku, protože nám tam asi letí vrtulník, že? Vám v pozadí, nebo nějaké letadlo velké, které zvuk značně deformuje, už je to lepší. Asi nějaký odposlech policejního vrtulníku, tak. Který tam prolétl. Možná to jsou ty jízdy, právě proto nejezdí autem, ale letají vrtulníky policisté. Lety. No, abych vám to jenom stručně uzavřel, jo, takže závěr je takový, oni půl roku jezdili a závěr je takový, že se to bezmála půl roku vyšetřovalo, nevím, co se na to vyšetřovalo, už každé vozidlo má GPSku, prostě služby jsou psaný, služební vozidla jsou podle mě psaný, anebo je takový bordel, že toto opravdu není. Ale nicméně závěr černé na bílém, jak se říká lidově, je, že se vlastně vůbec nic nestalo, že ti policisté si tam, kam jezdili si odpočívat, tak tam jezdili opravdu odpočívat černé na bílém, omýt si ruce a jít na záchod, což je také lidské. Takže my prostě můžeme čekat u vraždy, až přijde policie půl dne, ale oni tady odpočívají. Jo? Čili to svědčí o tom, jaká je vůbec chuť řešit aktuální problémy, že už se stává ze zametání pod koberec pravidlo, namísto toho přijít věci skutečně na kloub. Takže to je jedna taková věc. A to je z hlediska o ty policie. Říkám, mohli bychom se bavit o jiných věcech, víte sám, a nejsme jenom to my dva, že se jo, na veřejnost prosakují kauzy a potom taky obyčejně toto médium, jak bych to řekl, hořce odnáší zveřejnění takové kauzy, jako že policie přijímá úplatky na dálnici D1, tuto jsem četl nějakou zprávu, že z pistolí ohrožovali nějaký kovbojové, nějakého řidiče vozidla, že se zase nějaký další jiní hrdinové fotili s hrdinem panem Kájínkem. Dostáváme se k informacím mediálním o hromadném úniku z policejních spisů, o tom bych já tady mohl na Mělníku povídat své, jak unikají informace, nevím jestli ze spisu, já bych mohl hovořit i o budově. A tak dále, je to prostě jinými slovy děs. A to, tím si myslím, že protože každý si dovolí, co je mu dovoleno, to znamená, že ta policie obecně, nebo tito policisté, to už není žádný individuální selhání, jsou zase zrcadlem a odrazem toho, že ten systém, potom já jako řadový občan, byť i soukromý detektiv, mám minimálně právo vidět jako systém pokulhávající a nefunkční. A když to potom promítnu do toho, jaké výsledky ta policie v práci má, a konkrétně mělnická policie v práci odhalování organizovaného zločinu šmejdů, za kterým já vidím těch 120 poškozených lidí a tu částku 6 milionů korun, a to se bavím o těch částkách vůči těm lidem, ne o částce, o kterou přišel stát, tu asi hlídá stát, tak nemůžu konstatovat, že by mě policie České republiky, zejména pak územní odbor Mělník, přesvědčil o jejich pilné práci. Ještě tady dám takovou vsuvku, že tady z místní pověsti šla taková fáma, že zde nastoupil nový pan ředitel Mělnické policie a
hodně lidí, můžu říct, z mého okolí si od toho, jak se říká, hodně slibovalo, ale zatím to vypadá, že, to, že ten stav bude, bude stejný, ne-li horší. Ona, na druhé straně ale zase si myslím, že pokud by ten člověk na té funkci ředitelské něco změnit chtěl, tak mu teda držím palce, protože bojovat s tou klikou, která je tady zjevná, očividná, úplně mimo tu budovu, tak jako to nebude mít jednoduché. A tím se dostávám, přejdu teďka teda zvolna od té policie k tomu, aby nezapomněl myšlenku, už taky mám nějaký věk, tak přejdu k tomu státnímu zastupitelství. Já se rozhodně necítím kompetentní k tomu z hlediska nějakého odborného postavení kritizovat státní zastupitelství nějak prostě v konkrétních věcech a kauzách. Nepřísluší mi to, ani to dělat nechci. Ale jsem občan této republiky, žiju tady, řekl bych, že pracuju tady a tím pádem mám právo na to, aby ústava České republiky platila, myslím si, řeknu teďka i pro mě, jednoho z řadových mravenců našeho obyvatelstva. A z tohoto úhlu pohledu já teďka budu mluvit o těch státních zástupcích. Já osobně, můj názor je, a zase se opírám nejenom o to, že bych teďka otevřel oči a vymyslel si to, ale opírám se právě o ty minimálně 3 až 4 roky života vedle té toho organizovaného zločinu šmejdů, tak zejména opíraje se tady o ty zkušenosti a o tu praxi každodenní plus informace, které v souvislosti s tím od lidí všech typů dostávám, tak považuji státní zastupitelství za rakovinu české justice. Zase nechme stranou nějaký kauz, jako jsme slyšeli, Mototech na kauzu odvolaný nebo stíhaný ředitel silnic a dálnic, nějaký pan Hala a jiný. To jsou konkrétní kauzy, já se chci bavit systémově. A systémově já vidím, v tom náhledem na ten problém justice, tak vidím jednu část, a tedy státní zastupitelství, za rakovinu české justice. A to jak v té obecní rovině, tak bohužel, a o to je to palčivější, i v těch konkrétních kauzách, o kterých já vím. Když jsem tady zmiňoval 80 podezřelých, 122 poškozených, bezmála 6 milionů škoda a tak podobně, tak si myslím, že to zase samo o sobě vytváří zase to zrcadlo, který si myslím, že nepotřebuje zvláštní komentář o tom, co tam teda vůbec takový státní zástupce či státní zástupci dělá, když jeho hlavní náplní je pracovat za A ve veřejném zájmu a za B potírat trestnou činnost, jinými slovy stíhat všechny trestné činy, o kterých se dozví. A já zase mám názor, že zatím tomu začíná být čím dále více opačně, čili připadá mi to, že ti státní zástupci obecně dělají spíš se do toho tak nějak hrabou advokátům, stávají se z nich čím dál více jakési ustrašené myši a je tam taková velikánská diferenciálnost. To znamená, že z jedné strany stíháme jako divoký, tam, kde by jsme asi mohli být opravdu trošičku, jak se říká, rozumní, a nestíháme očividné trestné činy. Za chvilku to dopadne tak, že tam přines někdo hlavu, uřízl to hlavu v prstech a oni řeknou, že to bylo na základě smlouvy, že ten poškozený si o to řekl a ten vrah to vykonal. Čili nevidím to opravdu systémově dobře a z mýho úhlu pohledu to vnímám tak, že nám z těch státních zástupců bohužel vyrostly jakýsi bozy na zemi. Dneska prostě se nad tím někdo umí zamyslet a chce se nad tím zamyslet. A říkám, pořád bojím o řad občanské veřejnosti, tak velmi pravděpodobně k takovému závěru to jde. Já mám závěr, že jsme si z ní vychovali nejenom šlechtu, jako třeba v medicíně, jo, prostě arogance bílých plášťů, to je dneska šlechta, ty pacient zajímáš jako poslední. Tak u těchto státních zástupců je tomu obdobně. Poškozený je zajímá jako poslední, oni úřadují sami se sebou a systémově jsou jakými si bohy na zemi. Rád to klidně ještě, když tak vysvětlím, ale nechci protahovat, takže asi tak to moje odpověď. Ano, k těm bohům na zemi se určitě vrátíme. My jsme tady probrali naší policii, k tomu se v příštích pořadech doufám dostaneme na tvrdo, na beton, se jmény, vazbami, souvislostmi, protože já tak nějak nemám rád takovou tu kritiku všeho, jak je to hrozné ten systém, ale každý se ve finále bojí doprovodit ty své hlasité povzdechy konkrétními fakty, aby dokumentoval na jménech, firmách, vazbách tato propojení a známosti, protože kritizovat tady můžeme přece jenom od rána do večera, to konec konců rád dělá každý, ale
pokud nemáme tvrdá data a chceme se odlišovat a chceme opravdu upozorňovat na tyto věci, tak je ta kritika značně bezzubá. Čili my se k tomu dostaneme už, doufám, konkrétně v příštích pořadech. Nicméně vedle policie jste tu zmínil naší justici, kterou jsme také probrali, a právě k těm bohům na zemi v podobě státních zástupců, o kterých se i vyjádřil bývalý ex-ministr Robert Pelikán, ex-ministr spravedlnosti, tak k těm se dostaneme za chvíli. My jsme se o nich bavili i v minulých dílech a poukazovali jsme právě na ministra, bývalého ministra spravedlnosti Roberta Pelikána, byť udělal to, co udělal v rámci Evgenie Nikulina, jeho vydání do Spojených států, tak se docela zajímavě a pravdivě vyjádřil o státních zástupcích, kteří prý mnohé kauzy nevyšetřují, nechce se jim do toho, kauzy uklízejí, anebo naopak uspíší tak, aby to vyhovovalo určitým skupinám. Samozřejmě to metaforuji, nebo řekněme parafrázuji, tak to neřekl úplně takto doslova, ale vyjádřil se v tom smyslu, že státní zástupci na okresní úrovni, nevím, zda i krajské, ale minimálně okresní, tak ty kauzy přímo nevyšetřují. A k tomu se dostaneme k těm bohům na zemi v podobě státních zástupců po písničce. Zdraví vás Vítek, naším hostem je Zbyněk Prousek, soukromý detektiv Lovec Šmejdů, možná těmi Švejky jsme též také, ale Lovec Šmejdů. No a po písničce pokračujeme dál. Svobodný vysílač je vaším společníkem. Hezký den. Zbyněk Prousek, Lovec Šmejdů a soukromý detektiv je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Posloucháte stále Svobodný vysílač, který je vaším společníkem dnešní večer. Tak, my jsme se bavili o státních zástupcích, kteří vystupují z pozic jakýchsi bohů na zemi. Jak tomu máme rozumět, pane Prousku? No, jak tomu bude rozumět někdo jiný, to nevím, to nemůžu předjímat, ale jak tomu rozumím já, tak to rozhodně vysvětlím, nebo nemám důvod nevysvětlit. Říkal jsem, že tak vnímám současný stav, ten současný stav já bych ohraničil několika lety dozadu, ono to nebylo vždycky, bývalo pravidlem, že státní zástupců, takzvaných, nebo ještě řekněme i prokurátorů, se obecně kriminálníci všeho druhu báli, dneska se tomu smějí a prostě ten stav je špatný, nebudu se tomu vracet. Proč jsou bozy na zemi? Je to, já osobně to vidím teprve v celkovém obraze té justice. Když si porovnáme systém fungování státního zastupitelství a státní zástupců v něm pracujících a systém potom takzvaný teda soudní, budu říkat, konkrétně myslím těch jednotlivých soudů, tak to na tom krásně vidíme. Ale já ještě, abych to nepřeskakoval, tak to vemu postupně. Faktem je, a myslím si, že nám ho nikdo nepopře, že státní zástupci, když chtějí, tak stíhat umí. A když nechtějí, tak prostě stíhat nebudou. Mně to připadá jako takový ten palec, když byli ty gladiátoři a ta arena, a když prostě tam ten císař, jo, dal palec nahoru, tak ten gladiátor přežil, a když dal palec dolů, tak nepřežil. Ale já si myslím, že ten palec nahoru nebo dolů by měl dávat nezávislý soud. A ne někdo mezi tím, co se stane, a tím, než tomu soudu dojde. To znamená, že tady já vidím toho boha na zemi. Jestliže se říkalo, že císař Zeus je také bůh na zemi, tak u nás se ze státních zástupců v našem, já nebo vnímám náš právní systém tak, že nám tento systém umožňuje, řeknu takovou v uvozovkách, obdobnou situaci. Protože státní zástupci fungují dvoustupňově. To znamená, že jak jste sám zmiňoval, máme úplně dole máme takzvané okresní státní zastupitelství, nad tím zpravidla máme krajské státní zastupitelství a tak to vede směrem nahoru. Když ale je to tak, že řekněme, že nebudete spokojený se s nějakým policejním závěrem, můžete se tady obrátit na okresního státního zástupce. Ten může nějak rozhodnout a když tímto rozhodnutím nebudete spokojený, tak máte možnost obrátit se na krajského státního zástupce. A tím také skončíte, a to tady zdůrazňuji, tím také skončíte. Jinými slovy, to jsou dva chlapi. A když tyto dva chlapi budou česky řečeno a lidsky řečeno spolu kamarádi, tak přesto nejede vlak. To znamená, když okresního státního zástupce v jeho rozhodnutí, ať bude jakýkoliv, ten krajský státní zástupce podrží, tak už nemáte šanci jako občan, jako poškozený, snad ani jako pachatel toto změnit. Když to u soudů, a to nejsem žádný znalec soudního práva nebo soudního systému, ale víme, že máme okresní soud, máme odvolání, krajský soud, zase odvolání, dovolání, ústavní stížnost v rámci evropských práv a podobně. Čili z toho cítíme, kolik stupňů tady o tom osudu toho slovíčka, ať už dobrém nebo špatném, rozhoduje. A tady, když se vrátíme k těm státním zástupcům, tak na okrese může být člověk, který
rozhodne tak či onak, a můžeme se ještě bavit, proč tak rozhodl, jestli musel, chtěl nebo nesměl. A když je ten krajský, nebo ten o stupeň vyšší, to není jenom okres a kraj, může být i kraj a vrchní. A když ho ten nadřízený státní zástupce podrží, tak prostě přesto nejede vlak. A každý, kdo s tím má nějakou osobní zkušenost, tak mi dá za pravdu, že oni to i tito bozi na zemi hrdině deklarují, že když vám přijde nějaká písemnost, tak obyčejně končí posledním odstavcem, tučným písmem, oni všechno jako tam to je tučným písmem, s odvoláním na nějaký paragraf, že o této věci už nebude nikdy v budoucnu rozhodováno. Že prostě tak, jak já, Bůh na zemi, jsem rozhodl, už nelze tento můj verdikt změnit. Tak s tím se, prosím vás, já jako občan nesetkáváme ani v rozsudcích. Jo, to už teda musí být, že to je rozsudek nějakého XX stupně, tím, že prošla ta předchozí, která se změnila, tam to potom už je třeba, že proti tomuto rozsudku není odvolání přípustné. Ale setkávat se s tím začátcích nějakého řízení, budeme se tady bavit o trestním řízení, u státních nástupců mě připadá systémově absolutně špatně. A myslím teda tímto rozhodnutí vyššího státního nástupce, že je konečné, a oni to dokonce schovávají za nějaký paragraf 16 zákona o státním zastupitelství. Já si navíc k tomu ještě dodám, že si myslím, že to státní zastupitelství nemá ani potřebnou kontrolu. To taky jako přisvědčuje tomu mému přesvědčení o bozích na zemi. Prostě když si vezmeme jakýkoliv jiný instituce státu, jakýkoliv jiný, tak tam vždycky je nějaký takový jakoby kontrolní mechanismus, kontrolní systém. Ale státní zastupitelství si prostě může dneska prakticky dělat, co chce. To je řízený pouze jako instruktáží nejvyššího státního zástupce, ale v praxi to vypadá, že si opravdu dělá, co chce, a když se a konec konců slyšíme to i z mediálních prostředků, když prostě odpovídá někde někdo, policista někdo, tak vám řekne, nebo i politik, tak vám řekne, to je živá kauza, do toho nemůžu vstoupit. A když se budete pídit, kdo do toho vůbec vstoupit může, tak zjistíte, že nikdo. On do toho vlastně nemůže vstoupit nikdo. Takže státní zástupce si může matlat absolutně, co chce, ať to teda účelově někdo odnese, nebo neúčelově, to už je další otázka, ke které se možná taky dostaneme, ale prostě zatím se bavíme o těch bozích na zemi, čili já tvrdím, že je tady potřeba nad tím rozhodováním těch státních zástupců, že v současné době není žádná efektivní a účinná kontrola, pokud nějaká je, tak je to formální, čili tím se potom dostáváme i k tomu, že rozhodují o obrovský rozporu, čili v některých kauzách vidíme to prostě obecně, rozhodují, jako jak říkala kdysi bývalá ministryně spravedlnosti, jako ustrašený myši, jinde zase rozhodují tak, že kdo chce psa být, hůl si najde, jo, že to je až s podivem, co najednou se vykouzlí, že může být i trestné, oni jsou schopni udělat pomalu z přípravy pokusu trestný čin, jo, oni prostě z toho, že oni se přemýšlí a vůbec dýchá, už jsou schopni vykouzlit trestný čin, ale obráceně tam, kde ho mají, tak ho nevidí. A čím dál víc, to, co už jsem taky zmiňoval, se bohužel ze státních zástupců stávají advokáti. Proč ne? Plat mají stejný, ne malej, je nastupní okres okolem 100 tisíc. Když se budete tady podívat kousek od Mělníka, jak si žijí okresní státní zástupci, tak uvidíte, jaký tam mají tenisové kurty, bazény, jak jsou spokojení. Takže já nikomu peníze nezávidím, ale jak se vždycky říkalo, peníze až po vykonané práci, tak se musíme bavit také o té vykonané práci. A jestliže zmiňují ten dvoustupňový systém, tak zejména právě teda ten model, který vidí ten řadový občan nejvíc, ten okres versus kraj, tak je opravdu si myslím, že to je špatně prostě. Jo? Jeden podrží druhýho, a teď si zase vezměme, ti státní zástupci nepadají jako prostě vločky sněhu z nebe. Oni studují na nějakých školách, oni se znají z těch fakult, oni se znají z rámci různých školení. Čili to jsou lidi, to je okruh lidí, jedna určitá sorta, která se znají a z pravidla se vždycky podrží. To znamená, že dovolávání se nebo průnik spravedlnosti mezi okresem a krajem je velmi problematický. Já sám mám tu zkušenost, že když jsem něco řešil, jak bych to řekl, že se mi nelíbilo nějaké rozhodnutí v tom dobrém slova smyslu z toho stupně okres a domáhal jsem se nějakých svých práv na stupni kraj, budu se teda bavit o okresu Mělník a kraji Středočeském, tak jsem se na tom kraji vždycky setkal s jediným jménem, a to je jistý pan magistr Voráček, státní zástupce krajského státního zastupitelství v Praze, a všechny možný podněty, jestli jich dneska dohromady 15 nebo 20, které ode mě jednoho jediného človíčka, mravence společnosti, odešly ke krajskému státnímu zastupitelství v Praze, tak jinými slovy, protože jsem mraveneček z Mělníka, tak to v Praze prostě řeší pan Voráček.
A když pan Voráček rozhodne, tak přesto nejde vlak. Ono vám to s radostí napíše právě tím tučným písmem jako poslední odstavec. A to si myslím, že je špatně. Protože takto soudci rozhodovat nemohou. Soudci musí být mnohem chytřejší, mnohem fundovanější, musí mít daleko větší právní rozhled, nejenom to trestní právo, a musí mít taky jak bych to řekl, smysl pro cít pro lidi, cít pro celý ten problém v komplexu a pak rozhodují. A zase, jak jsem říkal, je tam moře opravných prostředků, ale tady máme bohy na zemi. Ještě když u toho chvilinku zůstanu, myslím si, že velmi mě znepokojují zprávy, které zase kdo chce, tak je vidí, že se čím dál více pronikají na veřejnost, a to je takzvané zavírání očí na zločinem. Čili jinými slovy, kdo ze státních zástupců nesmí vidět, tak nevidí, a nebo kdo ze státních zástupců nechce vidět, tak nevidí. Dál mě silně znepokojují a čím dál více jim věřím, a to není nějakou mediální masáží, to je právě zase podloženo tou praxí mojí, že se v naší zemi bohužel dá, a myslím si, že celkem jednoduše, objednat trestní stíhání, ale je k tomu také třeba dodat, o to palčivěji, že se také dá objednat trestní nestíhání. Což si myslím, že je ještě horší, protože když se objedná trestní stíhání, tak ten státní zástupce jo, má tady nějaký prostě nekalej postup, ale je tady jakási pojistka právě v tom zdravém soudu. Čili ten zdravý soud může zastavit tu nekalotu toho selhavšího státního zástupce. Je tam jakási pojistka, ještě nadřízený soud a další soud, a už jsme zase u toho. Ale jestliže tady máme objednání trestního nestíhání, to znamená, že neslušný, nemorální a špatný státní zástupce na stupní okres, on ani nebejt nemůže, výjimečně kraj, se nějaký konkrétní okolností rozhodne tak, že prostě se ten daný trestní čin stíhat nebude, tak se o tom to už nikdo nikdy nedozví. Protože přeci nebude pachatel podávat odvolání proti tomu, že chce být stíhán. A navíc, který poškozený je zrovna dneska advokát nebo právně zdatný. Čili tady je to obrovská, jak bych to řekl, systémová díra k tomu, aby se tady toho institutu trestního nestíhání účelového zneužívalo. Dál mě velmi znepokojuje a čím dál víc věřím taky tomu, čemu se říká manipulace s důkazy. Já si myslím, že jsme tady zmiňovali právě tu paní Vitáskovou, tak by toto byla otázka spíš na ní než na mě. Ale tady, když začne vyprávět o tom, jakou prožila manipulace s důkazy a jmenuje u toho funkcionáře státního zastupitelství, který nejsou zrovna ze stupně okres a který by naopak měli být garantem spravedlnosti, tak z toho jde zima a mráz po zádech. A tím se dostávám taky právě k tomu, že díky tady tomu všemu v podstatě mám za to, že proto ta veřejnost trpí, ta slušná, já se bavím o ty slušné a poctivé veřejnosti, já ty nehájím nějaký darebáky a grázly, tak trpí tím právě tím dvojím metrem. To znamená, že prostě ukraneš tatránku, budeš zločinec, ale na druhé straně prostě můžeš tady rozkrádat miliony, konec konců víme, že nám tady podvody, rozkrádačky a švindly všeho druhu bují, jo, prostě elita se nám tady vozí, nelegální elita se nám tady vozí v bavorácích a audinách, poslední model, ale my prostě budeme se chlubit tím, že máme řízení uzavřená do 14 dnů. No ano, máme uzavřené tatrankáře, krádeže kola nějakého nešťastníka. Tím ale nechci zlehčovat ani tuto bagatelní trestnou činnost. Čili znova a znova se dostávám k obhajování toho mýho názoru, že státní zastupitelství je opravdu chyba jako taková v systému justice. Stávající, bych řekl, taková ta očividná trestní praxe státních zástupců rozhodně neprospívá z mýho úhlu pohledu průniku spravedlnosti. Konec konců, já vždycky na různých sezeních a povídáních lidem, kteří o to stojí, tak vždycky říkám, že bezbraní senioři v kauze organizovaného šmejdího zločinu se bohužel doposavat všichni tak, jak tam jsou narovnaní, krom výjimek, stali obětmi nečinné justice. Tito poškození, ubrečený babičky, dědečkové, poškození ve zbytečných exekucích a tak dále, kdyby justice pracovala slušně a poctivě, tak by vůbec nemohli být. Ale bohužel jsme tam, kde jsme. Díky tomu se taky ještě tady řeknu takovou větičku. Právní předvídatelnost činnosti našich státních zástupců z mého úhlu pohledu, z pohledu veřejnosti, je žalostná.
Nikdy totiž dneska neví to, jo, protože oni se naučili, zase můj názor, může být názor jiný, ale oni podle mě ne, že vykládají právo a realizují spravedlnost v rámci zákona. Oni si ten zákon podle sebe vykládají, oni si upravují všechno, jak potřebují, a to je rozhodně špatně. Ale chtěl jsem něco říct, mám takovej pocit. To jsme se právě bavili o státních zástupcích, ale jak víme, soudy nejsou, nebo justice nejsou pouze státní zástupci. Nicméně, co se týče Aleny Vitáskové, k tomu bych se chtěl ještě ve stručnosti vyjádřit, protože my jsme tu měli s paní Alenou pořad před zhruba 14 dny, kdy jsme komentovali nejenom výsledky evropských voleb, ale i demonstrace milionového chlívku pro demokracii, jakéhosi uměleckého putovního cirkusu, který se nám rozjel do krajů a potom zase se vrací zpět na Letnou, co avizovali a tak dále. My jsme tady komentovali nejenom toto, ale my jsme se samozřejmě zacílili i na Pavla Zemana. Paní Alena zmínila, že i Pavel Zeman právě měl být jedním z tím, který manipuloval jeden důkaz pro ospravedlnění svých následných činů v oblasti tedy v rámci ERÚ, když ještě paní Alena byla předsedkyní ERÚ energetického regulačního úřadu, takže to jsme všichni zvědaví, jak to dopadne, až se tato událost s manipulací těchto důkazů dostane na světlo, dostane na veřejnost. Nicméně hovoříme-li o justici, jenom v krátkosti, tak ta ale není tvořena jenom státními zástupci, ale také soudy. Jak máte soudy z pohledu občana a jak z pohledu lovce šmejdů? Liší se nějak tyto dva pohledy? Protože v zásadě bychom mohli říct, že by tyto pohledy měly být stejné, totožné, ale v praxi spatřujeme benevolenci nebo laxnost justice v prošetřování některých kauz, zejména na lokální úrovni. Máme tu podezření z umělých protahování kauz. Můžeme také hovořit o tom, že se třeba kalkuluje s pětiletou promlčecí lhůtou. Tak jak se tyto dva pohledy na justici liší, pokud se vůbec liší, pohled občana, pohled lovce šmejdů, pokud bychom to ještě měli zvládnout opravdu v 5-6 minutách, než si zahrajeme písničku a potom půjdeme na poslední vstup blok našeho rozhovoru. No, z mého pohledu, já si myslím, že se liší významně. Zase, abych se vešel do těch 5 minut, takové nějaké shrnutí. Jinými slovy, já vždycky říkám, soudy by soudily, lze předpokládat mimo individuální selhání, a ty budou v každém řemesle, čili v tom soudnictví. Čili soudy by soudily a já věřím, že soudí spravedlivě, spíš tomu se přikláním, než tomu, že ne, kdyby to k ním v těch trestních kauzách státní zástupci pustili. Čím tím rekapituluji to, co jsem doposavat řekl, co státní zástupci k soudu nepustí, to se k soudu nedostane a zůstane navždy umlčeno. A naopak, co státní zástupci k soudu pustí, to se může projednávat. Čili sami si udělejme obrázek, na čem mají státní zástupci zájem, co mají státní zástupci zájem k soudu pustit a co nemají, a jaké obrovské možnosti to pro ty státní zástupce vytváří, a to jak do plusu, tak do minusu. Do těch 5 minut se také vejdu s tím, že připomínám, že já to vnímám tak, že státní zástupci nejsou nikomu odpovědní, neskládají žádný veřejný účty, jejich chyby a selhání se mohou lehce zůstat utajený, kdežto u soudu je tomu přesně opačně, myslím teďka systémově. Dál, mnoho kauz, ve kterých se ve veřejnosti hovoří, opravdu důvodně spochybňují nestrannost a spravedlnost, nestrannost státních zástupců a průnik spravedlnosti u tohoto institutu, kdežto u soudů zase tolik kauz nemáme. Ano, to, co se zmiňoval, jsou, ale když to dáme na tu misku vah, tak ty váhy tam, kde budeme házet problémy státního zastupitelství, tak rozhodně budou klesat dolů k tomu peklu, na rozdíl co ty váhy, ta miska vah, která bude jakoby, jak to řek, hodnotit soudnictví, bude zůstane rovně nebo bude mírněnce nahoru, mírněnce dolů. To znamená, že státní zastupitelství z mého úhlu pohledu není v naší zemi dostatečnou zárukou ke spravedlivému potírání zločinu. To jako na tom, to je takový nějaký můj závěr, abych se do toho vešel. Protože, jak jsem říkal, umožňuje já na bráchu, brácha na mě, potom tím pádem existuje tady, nelze tady vyloučit, že je to systémová chyba, a znova opakuju, že soudy mimo selhání jednotlivců, což nelze nikdy předem eliminovat, jak už jsem taky konec konců říkal, tak já osobně soudy vnímám jako fungující systém. Mimo výjimek, ale jako fungující. Jinými slovy, proč zase tam, kde ta kauza z toho, jak vy říkáte, z toho světa lovce šmejdů, skončila u soudu, dostala se až k soudu,
tak tam skončila vždycky dobře pro toho poškozeného, vždycky, jak bych to řekl, ve prospěch veřejného zájmu. A jak znova říkám, i ten počet těch veřejných kaus prostě a těch všelakých, co přináší se v média, tak nepadají na účet jako do černého políčka pro soudy, ale padají bohužel v neprospěch těch státních zástupců. Takže já se přikláním k tomu, že soudy žádnou, bych to řekl, úpravu nebo jak bych to řekl, revizi, nebo prostě něco podobného, nějaký podobný význam slova nepotřebují, ale státní zastupitelství potřebují rozhodně systémové ošetření a rozhodně systémovou změnu. A to se ještě můžeme taky bavit o tom, o jejich odbornosti, době mandátu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Čili, abych se vešel do 5 minut, končím. Doplňuje Zbyněk Prousek, soukromý detektiv, který je zároveň lovcem šmejdů, který to má v popisu své činnosti nebo své práce, jak jsme se zmínili úplně na začátku. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, písnička je na cestě a po ní vstupujeme do posledního bloku našeho rozhovoru. Hezký poslech. Zdravíme vás a přejeme vám příjemný večer. Doufejme, že jste to s námi vydrželi až doteď. To, co jste Zbyňku říkal o státních zástupcích, jsou bezesporu zajímavé a pozoruhodné názory. A teď bych tak řekl, ale nevytvářel bych jaksi market reklamu jisté sluníčkářské skupině, jak z toho ven, když máme systém, který má vrostlé mechanismy na krytí těchto zločinů, má i nějaké sebečistící mechanismy zároveň a pokud ano, tak jaká z těchto dvou složek převládá, převažuje ta destruktivní, která tyto zločiny kryje, anebo je dokonce i legalizuje, můžeme říci, až na hranu, anebo ta sebečistící složka, která by se s těmi zločiny měla vypořádat, jaká z těchto dvou složek převažuje? V podstatě vůbec zdali má systém nějaké podobné auto nebo sebečistící mechanismy, které by dokázaly si s tím poradit? Otázka, jak z toho ven a čistící mechanismy. Myslím si, že čistícím mechanismem by v tomto případě měla být vláda. Jako prostě orgán výkonné moci by tady měla být vláda, ministerstvo spravedlnosti. O tom si myslím, že se asi shodnu úplně s každým napříč názorovým spektrem. Určitě si myslím, že je tady potřeba se zamyslet nad otázkou, zda je dobré, vhodné a správné, aby v současné době a vzhledem ke všem kauzám vůbec vykonával funkci nejvyššího státního zástupce pan Zeman, ke kterému teda já důvěru nemám, a kdyby měl být pan nejvyšší státní zástupce Zeman mým zubařem, tak si okamžitě najdu zubaře jinýho. Ale otázka je, jak z toho ještě k tomu samočistícímu procesu. Ano, myslím si, že proces tady, že tady je, není to tak strašně, jak bych to řekl, není to v takovém stádiu, že by to nebylo možné, že by z toho nebyla cesta ven. Je. Tak jako se by se měli semknout ti slušní podnikatelé proti tomu organizovanému zločinu šmejdů, tak jako by poškození neměli upadat bez naději a prostě pořádávat ovčí hlavu dolů, ale prostě bránit se, dovolávat se, aby se probudila policie, aby se probudilo právě to zastupitelství. Tak si myslím, že i tady ta skupina těch zdravých, slušných státních zástupců by měli sami ze svého, jak bych to řekl, kmene eliminovat tady tím, protože kdo jiný o nich ví nejlíp, než oni sami mezi sebou jací jsou. A to si myslím, že je určitě cesta, protože nemůžeme nikdy plošně říct o nikom, že jsou všichni špatní, taková skupina si myslím na světě snad ani neexistuje. Čili to je takový můj obecný náhled. Co se týče, ještě když jsem tady zmiňoval, vy jste zmiňoval pana nejvyššího státního zástupce, já jsem ho tady zmiňoval, že bych se jako svého zubaře rozhodně nevybral, a to nejenom proto, a to hlavně proto, že prostě k tomuto člověku bych neměl důvěru ani jako doktorovi práv a neměl bych k němu důvěru ani jako doktorovi medicíny, už jenom z toho úhlu pohledu, co jsem o něm všechno slyšel a jak konec konců mediálně vystupuje. Já ho osobně neznám. Ale když jsme u tohoto člověka, tak jsem zrovna včera, a to je vyloženě náhoda, zaznamenal nějakou jeho zprávu o tom, že kriminalita v České republice klesá a tam to nějakým způsobem zdůvodňuje. Já tvrdím, že to je účelová lež. Ano, ono všechno se nechá podat různě. Když budu mít černobílou fotografii, kde budou dva chlapi si podávat ruku, tak k tomu můžu mít komentářů aspoň 10. Můžu říct momentálně chlap A, chlapovi B podává ruku a blahopřejem k narozeninám. Může mu říct taky něco jiného, může mu říct pojďme na pivo, může mu podávat ruku jenom proto, že zkouší, jestli má reuma a tak dále. A tohle to mě něco, tady ta
ta statistika, nebo jo, to mě přesně připadá, to je přesně to, o čem tady pořád mluvíme. Jestliže nebudeme přijímat trestní oznámení, nebudeme vidět trestné činy tam, kde jsou, budeme ty poškození posílat takzvaně domů, budeme každému tvrdit, schováváme se za paragraf 12, prosím vás, to je občanskoprávní spor, běžte pryč, my tady řešíme až krajní případy, takže my vlastně neřešíme nic. A když tohle to uděláme z 10 oznamovatelům, z deseti všem deseti, a tak jenom dva si na tom budou trvat a ty dvě oznámení možná přijmem. Takže já si myslím, že tady žádná kriminalita. Občané jak si rezignují na vymahatelnost práva tím, že se vzdají předem podávání nějakých občanskoprávních trestních oznámení na určitou osobu nebo skupinu nebo kohokoliv, prostě že už předem kalkulují s tím, že jim to nevyjde nebo že se to jak si zahraje do vytracena, nebude se to řešit, to znamená, že lidé to předem vzdávají a tím v podstatě vzniká opticky ten dojem, že se kriminalita snižuje. Tak to myslíte? Přesně tak to myslím a to je právě to, co já nazývám v rámci toho organizovaného zločinu šmejdů, je to to, co já nazývám předem připravená marnost vymahatelnosti práva. To znamená, to trestní právo je tady proto, aby postihovalo trestnou činnost a jestliže všechny ostatní cesty potom ukážou, že jsou marné, tak se vlastně vracíme na začátek a to nám ukáže, že jediná správná cesta byla to trestní právo, ale to nám zmaří už ti příjemci těch oznámení, které nám tvrdí, že tomu tak není. A je to, když si pes honí oháňku, ale to se potom promítá a to je dělané všechno účelově proto, aby v těch statistikách, nebo že v porovnání s Evropskou unií, který prostě musíme být vždycky papežtější než papež, tak aby prostě jsme byli na tom s kriminalitou. A to se potom jakoby občanům vnucuje. Ale přitom praxe je taková, že se bojíte večer z parkoviště jít do nákupního marketu, že se bojíte jít na procházku večer tady někde kolem Potůčku a podobně, kde všude je nějaká havěť, čili jenom se to jinými slovy jak bych to řekl, nepřijímají se oznámení, neřeší se trestná činnost a to potom se promítá do toho, že vlastně máme dobré statistiky. No je to logický, že jo, když to nebudu řešit, tak to nebudu taky vykazovat. Čili asi tak. A když se vrátím k těm z toho úhlu, jak jste říkal, z pohledu lovce šmejdů, tak kdy právě se těm, už tady historicky budeme říkat, vnucuje ze stupně státní zastupitelství těm poškozeným, těm podvedeným a okradeným obětem, že tomu vlastně tak vůbec není, že oni si to pouze namlouvají a je to jakýsi akt jejich neopatrnosti, která by měla být daleko vyšší, tak je to nesmysl. A já jsem si k tomu na dnešní povídání přines takových pár poznámek, který si myslím, že když je tady, nebudu je číst, ale když je tady stručně zmíním, tak se pohneme časově dál, než bych to tady já omílal. Taková úplně první poznámka, která mě upoutala z jedné publikace velmi erudovaného doktora práv, tak je, že on tam říká doslova větu, velmi stručná, spravedlnost nahrazovat instruktivními návody od špiček státního zastupitelství ke statistickému snížení kriminality je nepřípustné. Tím je řečeno vše. Činným slovy statistikama zakrýváme to, co tady je. Za další. Nedělat z občana blbce a dbát jeho práva na perfektní a plnohodnotnou právní ochranu před cílenou, stivou a záludnou trestností, trestnou činností. Čili to je přesně stařenka a organizovaný zločin šmejdů. Za další. Účelově neoznačovat nejrůznější podvodná jednání za problém soukromoprávní povahy. Co k tomu říct? Nic. Účelově neoznačovat nejrůznější podvodná jednání za problém soukromoprávní povahy. Za další. Jestliže je tedy oběť takového podvodu z pouhé pohodlnosti nebo hostejnosti státního zástupce a potažmo i policisty odkázána na pořad práva civilního, tedy občanskoprávního řízení, je pachateli takového činu předem poskytnuta naprostá právní ochrana. To je samo o sobě, z toho jdeme nás po zádech. Za další, ustanovení paragrafu 12 odstavec 2. K tomu mi tento doktor práv řekl. Ustanovení paragrafu 12 odstavec 2 trestního zákoníku, vysvětlím jenom našim posluchačům, že to je ten, za který se rádi naši hrdiní policisté a státní zástupci schovávají. Podle tohoto doktora práv vytváří mimoprávní cestu k zániku trestní odpovědnosti, což zřetelně bude sloužit zájmu určité skupiny lidí a jejich advokátů. Stát musí zajišťovat ochranu řádných občanů před podvodníky všeho druhu a mezi těmito podvodníky nerozlišovat. Další myšlenka, která není co dodat, pokud policie České republiky či státní zástupci poskytují ochranu zločincům s poukazem na to, že jejich prokazatelně nemravné jednání je společensky neškodné, pak se jedná o evidentní a cílené ohrožení demokratického řádu lidských práv a základních svobod.
Já to prosím vás, si tady vynutím možnost to přečíst ještě jednou. Pokud policie České republiky či státní zastupitelství poskytuje ochranu zločincům s poukazem na to, že jejich prokazatelně nemravné jednání je společensky neškodné, pak se jedná o evidentní a cílené ohrožení demokratického řádu lidských práv a základních svobod. Já tady víc těch poznámek nemám, protože jestliže já tady tvrdím dva roky a ten článek mám u sebe asi, tyhle ty poznámky mám u sebe asi měsíc, že se jedná o organizovaný zločin, že tady zakrýváme, děláme trestné činnosti něco jiného a tak dále, tak dále, tak jako kdybych to tam napsal sám, ale to říct nemůžu, protože by to vypadalo, že si hraju na doktora práv a já rozhodně doktorem práv nejsem. Ale toto napsal doktor práv, který ještě se ve škole musel učit, který ještě musel na zkouškách vykazovat nějaké výsledky a který nevystudoval Plzeň. To je ještě takový ten zdravý doktor práv. A teď tedy z pohledu občana, kudy cesta ven, už se víceméně blížíme, jak koukám na hodiny závěru, kudy cesta, já bych to viděl z pohledu občana asi tak, ne z pohledu lovce šmejdů, to už jsem řekl, ale z občana, nekázat vodu a nepít víno. Příklad za všechno, bydlení v Praze, jestliže zase jsou tady signály o tom, že běžné bydlení v Praze stojí 300 korun za metr čtverečních a vybraná sorta státních zástupců zde bydlí za 60 korun na metr čtverečních a deklaruje toto jako sociální bydlení nebo potřebné bydlení, tak je to přesně o tom nekázat vodu a nepít víno. Čili pokud máme, jak to řekl, šířit spravedlnost, a nejenom šířit, tu by měli občané, ale oni by měli prosazovat státní zástupců spravedlnost, tak se taky podle toho musíme sami chovat. Čili nejenom kurty, bazény, 100 000 platy, ale taky tomu odpovídající náklad na bydlení a životní standard a pochopitelně potřebnou mravnost. Jak jsme kolikrát v minulosti slyšeli, mravnost nade vše. Tak jak křesťané šíří mravnost a také křesťané šíří víru, lidovci také šíří víru, když jsme u těch politiků, nejenom co do církevních restitucí, tak my musíme právě tu spravedlnost šířit také. Nicméně čas našeho povídání se neúprosně blíží ke konci. A to se ani nikoho moc prosit nemusíme. Možná maximálně vás, milí posluchači, abyste naše pořady sdíleli na sociálních sítích a zasílali odkazy na ně, na e-maily našim, možná také, pokud máme nějaké společné známé, ale spíše vašim známým přátelům, kamarádům, tak o to bychom vás skromně chtěli poprosit. Ale co tedy k tomu tématu státního zastupitelství říci závěrem? Závěrem, jak kdysi byl dokument několik vět, tak já závěrem řeknu také. Děkujeme, odejděte ještě, možná bychom mohli říci. Ne? Budeme se držet tedy těch několik vět, aby to opravdu byl závěr a bylo z toho další povídání. Čili můj názor za vše. Státní zástupci by měli obhajovat svoji odbornost, tak jako to dělají třeba lékaři v medicíně, v podobě atestací a tak dále, a tak dále, a tak dále. Dál si myslím, že státní zástupci by měli mít omezený mandát své činnosti a poté tento mandát znovu obhajovat. To znamená, obhajovat je čím? Obhajovat je výsledky své práce. Tak jako lékař, kolik si vyléčí lidí, kolik lidí je zdravých, spokojených, tak přesně u toho, kolik si zavřel darebáku, kolik si dostal do kriminálu a tady si vyhubil nebo vymítil, v podstatě vymítil trestnou činnost. Za další si myslím, že by určitě nebylo od věcí reformovat systém státního zastupitelství a přizpůsobit tento systému soudů. To znamená změnit dosavadní obvyklost, dosavadní tradici, já na bráchu, brácha na mě, to změnit tak, aby to bylo jako u soudů, prostě několik stupňů a zároveň potom tam jsou i senáty, čili není to tak úplně jednoduché, není tam jenom sám člověk, kancelář versus kancelář, ale je to jednací síň versus jednací síň, senát versus senát a tak dále, a tak dále. Čili v tomto duchu. Další si myslím, že by určitě věci pomohlo k dobrému navést u státní zastupitelství jednotnou rozhodovací praxi. Čili ne, že si každý bude patlat, matlat, co chce, tam, kde bude tatranka trestné činnosti, tam zase není a podobně, čili jednotná trestní praxe. Dále si myslím, že by úplně taková ta, jak říkám, jak jsme tady říkali spolu, mravnost nade vše měla být, že státní zástupce musí být spravedlivý žalobce a ne advokát zločinu. Čili musí dělat všechno pro to, aby darebáka zavřel, zavřít, že kam patří, a ne, aby si lámal hlavu, jak to udělat a udělat stupenější trest, jenom protože tady máme přeplněné kriminály, a nebo nad tím, jak vlastně to udělat, aby to trestný čin vůbec nebyl. To je ještě horší.
státní zástupce si nesmí hrát na soudce. Protože o tom člověku, o ty vině a trestu rozhoduje soud a ne on, čili žádný paleček nahoru nebo paleček dolů. Oni to schovávají rádi, protože rozhodují o tom, co je a co není trestný čin. Ale k tomu jsme už právě si řekli a hodně, hodně do šířky, že tamto systémově umožňuje rozhodování já na bráchu, brácha na mě, anebo jinými slovy, jak chci. Čili mělo by se to změnit, aby ani o tom to nerozhodovali, anebo aby nad tím byla kontrola. A úplně na závěr, státní zástupci musí být opravdu skutečnou ochranou společnosti před podvodníkama všeho druhu, jak jsem tady říkal, a tak, aby se prosím vás, bál zločinec a oběť daleko víc, ale dneska je tomu tak, že se poškozený nebo svědek bojí, ale oběť a zločinec je v dnešní praxi fungování státního zastupitelství vysmátý člověk, tomu nehrozí vůbec nic, a nebo naopak hrozí mu obrovská neodbornost a prostě účelovost, ale ta je zadaná a s tím zase chudák podezřelý nebo chudák obviněný, respektive obžalovaný, aby se vyjadřoval taky trošičku na úrovni. S tím už zase obžalovaný nic neudělá, protože pokud je obžalovaný na objednávku, tak se může bránit, jak chce, a má to předem marný. Čili to bych řekl, že je taková páteř ty bolístky a páteř alfa omega toho mého úhlu pohledu, z toho mého úhlu pohledu na to, jak dneska já jako člověk i jako, jak vy říkáte, lovec šmejdů, vnímám státní zástupci. Rozhodně jim nevěřím. Hovoří Zbyněk Prousek, lovec šmejdů, soukromý detektiv, který prakticky loví šmejdy nejenom v tom reálném světě, ale i ve světě virtuálním, ať se jedná o trestní, nebo ani tak ne trestní, ale spíše o živnostenské nebo řekněme obchodní rejstříky v rámci justice i v rámci toho světa virtuálního, i třeba u nás v rádiu. A my se budeme samozřejmě také snažit o to, abychom nějaké části těch chapadel rozkrývali a můžete se tak stát i vy, milí posluchači, protože přece jenom když lovíme ty šmejdy v rádiu, tak si i vy můžete stát našimi naháněči. Pokud máme tři sloužit jako jacísi lovci šmejdů, nějaká skupina kolem Zbyňka Prouska, tak musí mít samozřejmě i výkonné naháněče, protože hodně psů rovná se zajícova smrt a ten zajíc může být právě ten šmejd, nemusíme jim být pouze my pod dalekohledem špičkové technologie, moderní technologie toho myslivce, i když laserové dalekohledy jsou zakázané mimochodem. Ale tak hodně psů zajícova smrt, tak zkusme být těmi psy a zkusme ty šmejdy opravdu nahánět tak, aby skutečně jsme i vzali tu spravedlnost částečně do našich rukou a mohli třeba schromažďovat podněty k tomu, aby Zbyněk Prousek měl snadnější práci k odhalování a třeba k zasílání podnětů, i když to samozřejmě není vždy tak úplně zcela jasné, jakým způsobem to vyjde, protože s nám sdělil Zbyněk Prousek, jak to dopadá třeba u NCOZ, kdy to vlastně zpět dostanou na obvodní oddělení Mělník, takže tam se nic přímo nestane ani na vrchní státní zastupitelství v Praze. Ale právě k těm soudním žalobám, nebo pardon, k trestním oznámením bychom se mohli dostat příště k nějakým konkrétním záležitostem. Právě bychom si mohli demonstrovat a ukázat, jak to chapadlo a jak ta organizovanost vlastně toho zločinu hierarchie, kdy má každý vydělený ten svůj úkol a svůj dosah činnosti, který musí obhospodařit, obsloužit, tak jak to celé vlastně ten kolos, ta mašinérie funguje. Takže to by bylo vše. Zbyňku, moc vám děkuju, že jste k nám opět přišel a budeme rádi, když třeba do měsíce a půl přes léto uděláme další cyklus, kdy se zaměříme třeba i na konkrétní kauzy a už si budeme dokumentovat ty záležitosti, které se tady opravdu u nás odehrávají. Já myslím, že léto bude horké a horká půda pod nohama i bude pro šmejdy. Já mám ten samý názor, že bude horká půda pod nohama pro šmejdy, protože tohleto všecko, co se doposavat udehrávalo, je takový z hlediska mé činnosti pořád ještě takový úvod nebo nájezd na tu šikmou plochu. Ale myslím si, že mám ještě pořád, jak se říká, nevytáhl jsem ještě všechny trumfy a že ty trumfy, které mám připravený, odhalí tu žumpu v plné nahotě a myslím si, že hodně těch hovínek v podobě konkrétních jmen vyplave. A bude to velmi nepříjemné. My samozřejmě nebudeme ta jména prezentovat v té pozici, že něco ukradli nebo nějakým způsobem spáchli nějakou trestnou činnost, prostě budeme to dávat do souvislosti s jaksi aktivitami, které potom budeme následně vsazovat do kontextu určitých následných událostí, které budou následovat a lidé si potom mohou udělat obrázek sami. To znamená, my nebudeme jako jaksi v roli těch soudců, kteří budou vynášet jakési rozsudky na našem pátrání nebo na pátrání Zbyňka Prouska, ale budeme
vstupovat v rámci logiky věci, propojování firem a tak dále. Prostě, jak to třeba dělám i já v některých pořadech v rámci mapování lobby určitých skupin, se jedná o norské fondy, americké think tanky, neziskovky a nebo třeba německá lobby v České republice, která tady velmi pují a velmi intenzivně funguje a zapouští kořeny v rámci různých nadací, stiftungů a tak dále a tak dále. To znamená, že tomu se budeme věnovat v příštích pořadech. Pokud chcete a pokud jste ochotní se stát těmi naháněči i vy, milí posluchači, tak pošlete mě váš příběh, pokud máte něco podobného, anebo Zbyňku Prouskovi, já samozřejmě všechno mu postoupím, přepošlu jména, vaše jména samozřejmě zůstanou v anonymitě, stejně tak jako vaše e-mailové adresy, takže se nemusíte ničeho obávat. Každopádně budeme rádi za vaši jakoukoliv spolupráci a případné i dotazy, které můžete směrovat na Zbyňka Prouska, které můžeme v příštím pořadu zodpovědět. Takže to by bylo všechno, zdraví vás Vítek od mikrofonu. Na začátku jsem zmínil naše adresy, naše kontaktní adresy, na které se můžete vypravit, stáhnout si tento pořad offline do vašeho MP3 přehrávače na stránce svobodný-vysílač.cz a tady archiv a tady studio Tapin Radio, nebo můžete vypravit se i na náš YouTubeový kanál a tady naše pořady můžete poslouchat online. Musíte být připojeni k internetu. Tak, to by bylo všechno, zdraví vás Vítek, přeju hezký večer a příjemný poslech.